There's something in the Bahrain air tonight, and I'm not just talking about the sand. Our brightest minds have thrust their brightest ideas into the spotlight of the Sakhir circuit this evening as we look ahead once more to a Grand Prix that has thrilled us so consistently in the past. Formula One returns to the desert today on this exceptional 3.36-mile circuit. 15 corners provide plenty of overtaking opportunities, and two DRS zones will help with that as well. It could be a strategic race, this one, with Sakhir notorious for eating up the rear tyres. Watch out for drivers managing their rubber at some point during the Grand Prix. Also here, of course, is Anthony Davidson. Let's talk about Red Bull. We have a number of changes to the aerodynamic regulations this year, and the signs haven't looked good for them so far in terms of getting to grips with those changes. It doesn't look promising for them so far. And if the new regs have hit them as hard as we think, well, I suspect they may need a few late nights at the factory to get back on track. So before the off, let's remind ourselves of yesterday's qualifying session with a look at the starting grid. Sebastian Vettel will start on pole. Fantastic qualifying from the multiple world champion, edging out Raikkonen, who'll start P2. Looking down the rest of the grid, we have Alonso, Leclerc, Sergio Perez, and Magnussen, Hülkenberg, Ericsson, Ricciardo, and Lewis Hamilton, Sainz, Ocon, Max Verstappen, and Grosjean, and McLaren, Bottas, Pierre Gasly, and Lance Stroll, Sirotkin, and Brendan Hartley rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Now that we've got some points on the board, let's continue this form and aim for another top 10 finish. Zdravím vás, já jsem FD61 a dneska vás vítám u druhého závodu páté sezóny mé kariéry v F1 2018. Jsme v Bahrajnu, v Bahrajnské poušti a na 15. místě. Bohužel jsem nezajel tu plánní kvalifikaci jako minule v Austrálii. Před mnou Max Verstappen, Romain Grosjean, vede mě pak Valtteri Bottas. No tak nezačal vůbec dobře, navíc jsem schytal někde škytavku. After the points finish last race, let's aim to keep... Jasně, já vím, děkuji. Došel jsem hodování za kolizi s Pierrem Gaslym. A Gasly, že by šel před Lewise Hamiltona. Lewise se probrzdil, ale už se na místě 13. Ty první pomalejší jste se dostal před Estebana Ocona. A už je na 10. místě. To znamená na jednom bodova... Není jenom bodu. Třeba snad se teď zajel nejvíce škole závodu, 1.29, 672. Tomu se Nico Hülkenberg dost
stál před Markusem Ericssona a za Ericssonem Daniel Ricciardo. Oba dva jsou bok po boku. Je to jako Hamilton Rosberg. A teď se Ericsson definitivně propadl za Ricciarda. A ztrácí další pozici vůči mě. Co se během jednoho půl kola propadl na 10. místo. Teď mám před sebou dva budoucí, dva aktuální páčáky Renaultu, Daniel Ricciardo a Nico Hülkenberg. Takže si teďka nic nedarují. Ricciardo to zkusil na Hülkenberga, zatím to nevyšlo. Alonso nejvíc šiklo v závodu 1.28.227. A teď jsme ve třetím kole. To znamená, že je povoleno využití systému DRS. Ricciardo zkusí vnitřkem. Ale já jsem ještě nedokázal Ericssona zbavit. Teď už jsem ve skupince 4 lidí na posledních 4 bodovaných pozicích. A takhle se dostává před Nico Hülkenberga, který padá ještě za Estebana Ocona. Žádný DRS to nebude. Ale Ericsson ho má. Samozřejmě teďka slipstream. A Ericsson bude mít DRS-ko. Teď změní stopu. A připravil mi pit window, měl být na softé, kromě Ericssona se přitavit taky Esteban Ocon. Musel jsem pořadí až na jedničku. Souboj jak mezi mnou, tak mezi Markusem Ericssonem, tak také Esteban Ocon, který toho chce využít. Teď má lepší stopu, francouzský závodník. Ale Ricciardo mi ujel. Teď se musím bránit útoku Estebana Ocona. Check your MFD for a new strategy option. No, teď nebudu mluvit. Understood, copy that. Já zajdu do boxu okolo později, než jaká byla ta změna. Čili v pátým kole. Sice mě to tam vede, ale já tam ještě nezajedu. Až teď v tomhle kole. Teďka nemůžu. Já na tu baterii úplně zapomněl. Thank you.
No, tak jenom mě ujel neskutečným způsobem. Alonso je na druhém místě! A první jsi v boxech, takže já tam teďka aktuálně nemůžu vůbec zajet. A zajedu do boxů okolo později. Já se vám to má schopené za ní křídlo. Stejně jako Marcus Ericsson. Na trati nám zůstal teď Kimi Raikkonen. No a teď se poslal tu náročnou zatáčku na brzdy, no a Ericsson je na druhém místě. Teď se poslal tu 11. zatáčku, tady 12. Boxech je teď pochopitelně Kimi Raikkonen. On já za ním pojedu taky. Tak a už jsme v boxech. I když zapnu bohatosti, chudosti z paliva, tak ztrácím. Teď je to všechno na moje mechaniky. Softy teďka na sobě. Pit strategy complete. See these tires through to the end now. Jsem pořád za Marcusem Ericssonem. A jeden z výjemců nás zůstal na trati. Takže co já... Mám čas za sebou nalepenýho Nika Hülkenberga. Myslím, že už kromě Williamsu do boxu už nikdo nezajede. Měli bychom se před něj v pohodě dostat. Uvidíme, který jestli u Williamsu to byl, jestli Lance Stroll nebo Sergej Sirotkin. Je to Sergej Sirotkin, ruský závodník. Myslím, že Ericsson byl i v Austrálii 8. Tak teď by si to zopakoval.
kdybych to tady minulé nepostrál, tak bych byl stál před Markusem Ericssonem. Že nemám čas, i když že bych teď měl, ano, tak dám na médium, nebo dám nízký. Dobře, nechám médium, vyvinul kola, můžu to hodně získat. A žlutá! Někdo odstupuje ze závodu. A je to Sauber, Charles Leclerc, který končí můj rival. Tak jak se mi to stalo? No jo, zase technika. A hodně zdržel za sebou Daniela Ricciarda. A virtuální safety car. Now we're set. Lean. Do boxu už po druhé nepojedu, aby naopak se nestala zase ta... A vyplání se teďka bude končit. Povolno DLS-ko, zase, zelená vlajka. A okolo jsem se ještě nezbavil. Proto se to hodně dávali v minulém závodě v Austrálii. Palivo na pět kol. Ztráta na Ericssona narůstá. Teď to přepnu na standard, jedno kolo. Jde na posledním místě. Oni velké zklamání, doma se nebudoval ani minulé v Austrálii, takže i po Bahrajnu na něj zdá se bude čekat nula.
is plus one. Faster engine modes are available. Raikkonen nejste si kolo 1.28.039. Jo, jasně, dobře, OK. A to na high. To nechám. A on je už nalepený na mém zadku. Myslím, že jsem cítil, že mi něco, že se dotkl mého difuzoru. No, tak to nechá, já už na nějaký seru a zaměřím se na Estebana Okona. Má DRS-ko nebo ne? Hulkenberg má technické problémy, že ten je za námi. Teď se budu radši bránit závěrečným útokům Estebana Okona. Za chvíli najdeme do posledního kola. Poslední kolo. To vzniklo za okolo nastopené zadní křídlo. A lítají tam úlovky, okolo do mě vrazil. Už mi svítí, má se zařadit neutrál. Na to nebudu mít čas. Raikkonen nakonec vítězí. Zajel tady nejtěžší kolo a Perez! Co je to za hovadinu? Na čtvrtém místě teď pro Fernando Alonso, pátý Kevin Magnussen by měl být šestý. Daniel Ricciardo, Marcus Ericsson projede
na sedmém místě a já si projedu pro další body, konkrétně 4 za 8. místo. A udržel jsem za sebou Estebana Ocona, který na mě dorážel. A co? Ukazovali, že vyhrál Perez a tady už radost. U Ferrari tím Raikkonen totiž ve skutečnosti projel jako první. Tak co to byl za bug, že ukazovali jako vítěze Pereze, když i na minimapce jsem viděl, že růžová tečka byla až za dvěma červenýma. Tady Kevin Magnussen, páté místo, 10 bodů Blaha. Poté co minulý ten závod nevyšel kvůli technickým problémům, přesto dojel, tak tady se to všechno napravuje, tady. Stejná trojice, nastupní vítěz jako v Austrálii, Raikkonen, Vettel, Perez, zatímco minulé to mělo být Vettel, Raikkonen, Perez, ale nějakým bugem se Perez posunul na první místo a to Vettel nedostal ani penalizaci. Čtvrtý Fernando Alonso, pátý Kevin Magnussen, šestý Daniel Ricciardo, sedmý Marcus Ericsson, pro mě osmé místo. To první osmičku jsem si řekl, Esteban Ocon se skutečně udržel těsně za mnou a Hamilton bere jeden bod. Mimo body Lance Stroll, Valtteri Bottas, Romain Grosjean, Carlos Sainz, Sergej Sirotkin, Nico Hülkenberg, Pierre Gasly, Brandon Hartley, Max Verstappen a Charles Leclerc jako jediný tento závod nedojel. A v průběžném pořadí se Raikkonen posouvá právě před Pereze. Já si udržel pátou příčku. Dotáhli mě jak Daniel Ricciardo, tak Kevin Magnussen. Ocon. Zklesl na místo 8. Ericsson. Ericsson byl 9. A teď je 7. Tak minulý nebyl 8. Jo, Carlos Sainz byl 8. Který teď nezíská žádný bod. A Lewis Hamilton si opět dojíždí pro 10. místo. Na body čekají stále Bottas, Stroll, Verstappen, Grosjean, Leclerc, Sirotkin, Gasly, Hülkenberg a Hartley. McLaren si stále drží třetí příčku v poháru konstruktérů. Oni se nahoru posunul Haas a Williams a Toro Rosso jsou jediné týmy, které nemají ani jeden bod. Good day today. Tell us about it from your perspective. Ciao, Claire. Your team must be ecstatic with how you're performing. Ty vole, co zvolit, co zvolit? Jedna je za sportsmanship, jedna je za showmanship a jedna... Musí, a jsou. Já to dělám, to byl asi, jsem skutečně rád. Jo, to je za sportsmanship. It was more like Dodgems than Formula One today, wasn't it? Jenom přátelství. Myslím, že když jsem zvolil tohle, tak jsem několik lidí dokázal nasrat. Well, thanks anyway. Tak, máme za sebou rozhovor. Tak a tady v rivalitě mi Alonso opět poodskočí. Já naopak poodskočím Leclercovi. No, budu muset hodně zabrat, abych ještě zvrátil tu rivalitu mezi mnou a Alonzem. 504 bodů, celkem 1265, kolik se třetí nebo lépe.
Nejlépe si byl devátý. A přesto pokles reputace. That's a great result. You did really well. I don't think we can have any complaints with our performance. Tak. You have to do a better job completing the goals the team set out for you. Their ability to develop and manage them. Podělení výkonnosti. Potřebujeme už to dělat tohle. Obojí už je za 70-85. A jinde ještě nemůžu, to je to 1386 a tady. Tak je 1386 a ten ultimátní 1836. No skoro se vývoj tohoto vozu chýlí už ke konci. A jak jsme na tom? McLaren, třetí nejhorší motor, ježi dále už by to mělo být lepší, nejlepší aerodynamice a druhé nejlepší šasí. Závodili jsme s tou nejlepší aerodynamikou a nyní vyrážíme do Šanghaje, kde se bude konat třetí závod letošní sezóny, sezóny číslo 5 mé kariéry. Okay, we had the new parts come through from the factory. Nové komponenty. We'll get them on the car ahead of FP1. Cože? Počkej. Cíl dojet druhý nebo lépe. No, mně se jednou povedlo vyhrát. Dokonce i s McLarenem v Rakousku, v mé první závodě za McLaren a taky v Belgii. A pozor, tak v kvalifikaci. Kvalifikace měla být mokrá a pojďme se podívat, jak jsme poodskočili. Už jsme se dotáhli k Ferrari, které nepřivezlo nic a kromě nás přivezl upgrade ještě Renault, Mercedes a Williams. Red Bull se dostal mírným upgradem před Sauber. Jak jsou na to komponenty? Po dvou víkendech 23 motor, 15 kinetický motor generátor, 13 hybridní motor generátor, 12 úložiště energie, turbo 16 a kontrolní elektronika 12. Tak jak jsme to tady, tady jsme s... už jsme se vyhoupili před Force Indy v oddělení motoru. A stále, překvapivě nejlepší šasí. Tak skutečně se vyplácela ta adaptace. No myslím, že po tomto závodě se zaměříme na aerodynamiku a máme na výběr tři možnosti. Tady u předního přítlaku. Já si skutečně zvolím, protože tady zadní přítlak je u šestky a tady jen pět ze sedmi. U zadního je to šest ze sedmi. Pak je tu ten drak, znamená přítlak a oddělený s tou DRSka. No, každopádně už kecám dost dlouho, tak děkuji, že jste se dívali a zatím nasledanou.